Víte, celý problém je v podstatě v tom, že poslední dobou nám rapidně klesá zájem o pohádky. A co je nejhorší, pouze u dětí. A přitom taková pohádka, víte, odjakživa působila výchovně na děti. Dokonce doslova formovala charaktery, jo? Teď si vemte třeba, že jo, naše generace. Teď my jsme v podstatě odkojený pohádkama, že jo? No a podívejte se, co z nás nakonec vyrostlo. Trpaslíci. Nech si blbý keci. Cože? Nech si blbý keci. Nerozčiluj se, pojď se, pojď mezi nás, pojď. Přátelé, samozřejmě nebudeme nějak popisní, jo? K tomu, abychom tady odehráli pohádku o Sněhurce, nás tady samozřejmě nemusí být plných 7, jo? Úplně stačí, když tady budeme takhle 2 až 3. Jak si blbý keci. No ne, tak to vím, jak to je, no tak 2 až 3 říkám, ty jsi tady taková pomlčka mezi náma, no. Co tě na tom vadí? No, ty ostatní trpaslíci, jo, tak to vy si domyslíte. Ty jsou třeba teďka momentálně, já nevím, někde v práci. No, nebo podnikají. Nebo jsou ve vazbě, jo, cokoliv, jo? Tak, takže můžeme začít. Takže, kamarádi, navrhuju, aby jsme se, jak si nejdřív napřed se pěkně seřadíme. Tak. Počkej, jak seřadíme? No, seřadíme se prostě podle velikosti, no. Podle velikosti čeho? Seřadíme se takhle, pojď třeba, zůstaneme takhle, jasné? Tak, no. A kamarádi, myslím, že Sněhurka právě přichází. Ach, kde to jsem? A kdo jste vy? Kde jsem se to vzala? Je to jako ve snu. Dobrý den, milí trpaslíci. Nech si blbý keci. Sněhurko, nevšímej si ho, on je jinak hodný. Myslím, že je na čase, abychom se seznámili. Ty na kraji, ty jsi určitě profa. A ty, co se tak červenáš, ty musíš být stydlín. No a ty? Ty nejsi nikdo jiný než Šmudla. Nech si blbý keci, já nejsem žádný Šmudla. Lžeš. Lžeš, alež má krátké nohy. Prosím tě, tak mu říkej mu jinak, on je urážlivý strašně, říkej mu jinak. Jo. Pojď zpátky, čahoune. No, vidíš to. Dík. Tak, milí trpaslíci, řekněte mi teď, co vás tak zajímá, jaké jsou vaše záliby? Já jsem automechanik. Starám se tady o auta a o motorky. Aha, takže auto, moto. Já se tady starám o ovocný sad, přitom jsem vyučený řezník. A sadař a řezník, sadomaso. Já to musím, pardon, nerad to dělám, ale já to musím zastavit, ne. Takhle se nám to nemůže odvíjet. Ne, nezlob se, Lenko, jsi v tom výborná. Skoro bych tě ani nepoznal. Poznali jste, to je Lenka Kořínková. Ne, chci ti říct jenom, že my už dneska tu pohádku o té Sněhurce takhle hrát nemůžeme. Protože jak jsem koukal, jak ty mluvíš, jak ty mrkáš těma řasama, takhle hodný lidi už po světě nechodí, ty jsi taková moc dobrotivá. Jako, rozumíš, děti ani nemají šanci takovouhle bytost dneska na ulici potkat. Navíc se holky dneska přesně takhle ani nechovají, takhle nemluví, trpáslíci a tak, rozumíš? Já si myslím, že by to mělo být trošičku, aby tomu ty děti vůbec rozuměly. Ty myslíš, jako, že ta Sněhurka by měla být nějaká drsňačka, jo? No tak trošičku aspoň. Jako, aby, že těm dětem bude blížší potom. Já si myslím, že určitě. Rozumíš, aby byla povědomá ze života. No. Jo, tak jak to ještě no zkus to, vem to třeba od toho začátku, no tak teďka už tě známe. Vem to ze začátku, od začátku, jakože přijdeš k nám a rozjeď to trošku současně. No. No. Jo? Tak znova. A ty se neurážej, porážej. Víš, ale ona po mě to... A po komu mě, po tobě asi, ne? Čau. Ahoj, Sněhurko, nebo jak se jmenuješ? Hádej bydlo. Teda já jsem na větvi.
Nekecej. Já jsem na heráči. Já jsem, prosím, trošku na ženský, že bychom to možná dějově mohli posunout na... Ne. Pojď. Co zase? Od tebe už dobrý. Ale já jsem tě zapomněl říct, prosím tě, Lenko, důležitou věc. Ona zároveň, ještě ke všemu, ta pohádka musí působit výchovně. Musí ty děti ještě ke všemu vychovávat. To se tam prostě všechny ty současné věci nějak musí, rozumíš, jako dostat. No, třeba i ta dieta, co já vím. Nebo... Rozumíš? Ne, my tam musíme nenápadně zašifrovat, nebo co to píšeš, já nevím, zašifrovat všechny ty rizika, jo? My musíme děti varovat, všechny ty nebezpečí tam, rozumíš? Musíme dostat jako namátkou alkohol, drogy, sex. Moment. A je teda v tomto případě nutný, abych já byl stydlín? Ještě ty začínej, prosím tě. Já to jako klidně zahraju, no. Jo, takhle, ale uvědom si, Karle, že mě ta postava musí být jasná, naprosto. No. Čili jak tomu rozumím, tak ta Sněhurka to je nějaká taková holka, která třeba utekla z pasťáku. No. Teďko chlastá, fetuje. No. Co bylo to třetí? To, že jdu rozestlát. To, prosím tě. Nikam nechoď, šmurlo. Nech si blbý kecí. Ale kde je to varování, to ponaučení, jo? To se tam musí vejít. Samozřejmě. To se vejde. Nech toho. Ne, já jsem... Když tak ho plácí, prosím tě, nebo... My tam, rozumíš, musíme dostat prostě ty rizika. Hele, nebudeme si to nějak idealizovat. Nebudeme si... Co je to za situaci? Když se to vám takhle, co je to vlastně celá Sněhurka? Teď to je v podstatě ženská, která žije v jednom baráku na hromádce se 7 trpaslíkama. Rozumíš, ale my si ty trpaslíky zase nesmíme nějak idealizovat. Přece jenom jsou to furt jenom chlapy. Ano, chlapy z masa a kostiček. No, z masa a kostiček. Rozumíš, ne, takhle. Rozjedeme to ještě trošičku, budeme teda už pokračovat. Ale taky bych tam přimíchal víc pohádek. No to je pravda. Víc pohádkových postav, aby tomu děti víc věřili. Ale já bych to viděl takhle, klidně to rozjeď v současném stylu, používej klidně všechny ty výrazy, co dneska ta mravně ohrožená mládež používá. Jo. To si určitě naposlouchala někde v podsvětí, rozumíš? A neboj se, kdyby diváci nerozuměli, já tady mám slovník cizích slov a jakmile nějaký takový slovo použiješ, nebo i trpaslíci, okamžitě nalistuju a v průběhu děje já to slovo vysvětlím, jo? Neboj se do toho jít no, tak... natvrdo, jo? Tak jdeme. A co je to vlastně tady tohle za barák? Tak. To nám prodala Popelka, protože se provdala za Bajaju a je to perníková chaloupka. Počkej. Jak perníková? Co perníková? No, perník, no. Perník. Aha, tak musím vysvětlit. Perník neboli pervitin. Halucinogenní látka, způsobující nevyléčitelnou závislost především u mladých lidí. Jo. Takže vy jste v podstatě takový něco jako skvoteři, co? Co jsme? Skvoteři. Když to ani sám neznám. Nalistuju. Jo, je to tady. Skvoteři. Skupiny lidí, které obývají opuštěné baráky a tam potom společně žijí. Hele, kluci, tak jako fajn, dobrý, ale teďka bych si dala prcka. Takže já jdu rozesklát. Co je? Já myslím jako panáka, frťana, no. Prosím tě, já jsem říkal, ale že by to mělo být výchovný zároveň. Musíš jo. Vychovávat. Jo, tak teďka bych si dala panáka, i když vím, že mě po ránu bude po alkoholu strašně špatně. No. A někdo ani nemusí vědět z dětí, co je alkohol, tak to je. A ano. Nekoukám. Alkohol může působit návykově, pokud se s ním začne v dětství, může se stát, že takový člověk vůbec nevyroste. Nech si blbý kecí. Sněhurko, zabloudila si do domečku, kde žije 7 trpaslíků? No, jak tak koukám, zbyli jste tu necelý 3. Nech si blbý kecí.
ale jen jeden z nich, ten, který ti klečí u nohou, je schopen opravdického citu lásky. Moment. Láska. Ty vole, ta to vůbec není. Jsem hudební skladatel. Tudíž ti musí být jasné, že jsem nejromantičtější ze všech trpaslíků tady v tomhle domečku. Dřív jsem to jen tušil. Ale teď to vím, že bych tě dokázal po celý život, a to vím bezpečně, milovat. Počkej, co byly ty poslední dvě slova? Bezpečně milovat. Počkej, bezpečný sex by tady měl být někde, ale nemůžu ho najít. Hele, a teď konečně z očí do očí, nepředbíhej. Původně chtěla pecka. Jak si blbý keci. Ty vidíš to? Kluci, pojďte sem fakt, tohle není možný, jo. Tak teďka vám předvedu, jak vypadá takový správný mejdán, jo. Jak jste v téhle pervitinový chalupě ještě nezažili, jo. Tak, nejdříve si jako šňupneme pořádně kokain, prosím tě, jako výchovný to musí být, ty na to zapomínáš. Nejdříve si šňupneme kokain, ale jen tak trošičku. Tak, takhle. Tak, jedu. V opuštěném domě uprostřed brdských lesů bylo dnes nalezeno 7 mrtvých trpaslíků a jedna žena ve středním věku. Policie se zatím k celému případu nehodlá vyjádřit, protože vyšetřování teprve začalo. Zároveň však odmítá spekulovat o politickém pozadí celého případu, přestože všech 7 trpaslíků mělo na hlavách rudé čepice. Karel Proufa pro Českou televizi, Brdy!